Jubilejní 10. ročník závodu traktorů a zemědělské techniky, takzvaný Prkač Cup, odstartoval v Lužicích poslední srpnovou sobotu. Okruh vedl okolo Lužického parku u Vrchnice a každoročně na něm závodníci musí překonat spoustu překážek. Prkač Cupu se letos zúčastnila necelá 20 závodníků, kterým, jak už je v Lužicích zvykem, nechyběla kreativita při výzdobě soutěžních strojů. Trať asi 1600 metrů, no a zúčastní se stroje domácí výroby, tovární výroby, různě upravované. K tomu mají děti závod svůj, odrážedel, šlapacík, traktůrku a jako doprovodný program je soutěž nebo degustace doma pečených chlebů. Konkurujete nějakým způsobem Josefovu, protože tam vlastně probíhá Prkač Trophy Cup? Josefoviáci jezdí k nám, my občas k ním taky. Oni mají trošičku větší účast, jejich závod je polní, náš je silniční. Já si myslím, že každý si najde svoje publikum, není to konkurence. Obec tradičně už každý ročník doprovázela, spoluorganizovala, zajišťuje plno technických věcí, servis zdravotní služby, zajišťuje prostředním společnosti Lutes, stany, lavice a další zabezpečení po té technické stránce, takže tohle to obec dělá, stará se o ty plochy, kde se závodí, takže to jde v režimu obce a potom ti mužáci dávají vlastně tu práci do toho, ten nápad, nějakou náplň a obec to celé vlastně zastřešuje. Posledních několik let je neodmyslitelnou součástí závodu také soutěž v pečení chleba. Manželky mužáků a partnerky a přítelkyně organizují asi třetí nebo čtvrtý ročník soutěže o nejlepší chleb, takže se na konci prázdnin tady v Lužicích peče v různých domácnostech, pak se přijdou tady pochlubit se svými výtvory a naše ženy tady teda mají soutěž v tom pečení chleba. Pořadatelé, tedy lužičtí mužáci, organizují závody už krásných 10 let. Na nápad, jak už to tak někdy bývá, přišli v hospodě. Vymysleli jsme to tehdy s klapama, chtěli jsme udělat nějakou akci, která nebude čistě jenom pěvecká nebo folklorní, ale taková nějaká sranda, které by se zúčastnilo spousta lidí. Termín padl nakonec prázdnin, no a od té doby se toho držíme. Obec Lužice se může chlubit pestrým kulturním kalendářem. O těch nejbližších a také nejvýznamnějších akcích na závěr reportáže promluvil starosta Tomáš Klásek. Za týden máme tradiční vyrobraní, za 14 dnů máme den kopce, takže určitě do Lužic v září přijeďte, bude tady co k vidění. My uvažujeme o tom, protože je to 10. ročník, tak uvažujeme o tom, že bychom možná v příštím roce toto nějak obměnili. Máme nějaké nápady různé, ale to teď nechci předbíhat, jestli bude Prkač v klasické podobě podobné, jako je letos, anebo přijde něco nového, to ještě uvidíme, ale určitě nějaké překvapení chystáme. A v příštím roce budeme v Lužicích pořádat, my máme výročí obce 770 let a máme 20 let mužáků, takže v příštím roce budeme tady organizovat tradiční mužácké zpívání, které se na Podluží jednou za rok dělá. Takže to bude v polovině května tady v Lužicích. Děkujeme za účast soutěži a za podporu našich mužických mužáků.